Ahoj, ahoj, ještě jednou ahoj. Já jsem teď na nádraží v Ostravě Svinov, ale 9. prosince v 16:00, to je ve 4 odpoledne, budeme já, Zuzka a Zdeněk u tebe na náměstí v Hradci Králové a budeme hrát a zpívat a tančit do Aleluja, jak se o Vánocích dělává. Takže přijďte, zatím vám posíláme sladké cukrbliky.